vesnici má bílou čepici. Generál Laudon jede skrz ves. Stůj! Generál Laudon jede skrz vesnici. Generál Laudon jede skrz ves. Jede skrz vesnici má bílou čepici. Generál Laudon jede skrz ves. Ahoj, ahoj! Vítejte u dalšího dílu Poldy, protože bez Pankráce nemůže být legrace. No, to jsem to zase dobře zrýmoval. No, každopádně je tu 12. díl Poldy, jestli se nepletu. A my jsme skončili tady na starém arabském tržišti, tak si jdeme promluvit s prodavačem. Dobrý den, koukám, že tu máte moc fajnový věcičky. Momentíček, madam, hned jsem u vás. No to bych řekl, pán je opravdu znalec. Tady mušelí jak pro odalisku, zde prosím vodní dýmka jak pro šejka a to nejlepší jsem si nechal nakonec. Aromatická lampa, pocházející ze 7. století, tepané zlato, vykládaná perletí, nádhera, račte se podívat, vážený. Po zapálení si budete připadat jako v ráji. Tolik pěkných věcí, hlavně ten mušinec, nebo jak jste to říkal, to je fakt paráda. Já si to rozmyslím. Rozmýšlejte, ale abyste nepřemyslel, tyhle krásné věci zde nebudou věčně, troufám si dokonce tvrdit, že zde budou jen velmi krátce. To je teda obchodník, otevřem šuplík. Nebudu riskovat, uvidí mě a ještě řekne, že kradu. Promluvíme tady se ženou. No, to je mi náhodička, slečna Boříšková. Jak pak se máte? Vy jste kdo? Vůbec vás neznám. Stačí, abych řekla slovo a můj sluha vás zpráská. Tak to slovo neříkejte. Známe se z New Yorku. Já jsem Pankrát a pátrám po vašem příteli Jägerovi. To si snad pamatujete, ne? A bylo to kdy? Nevím, asi tak před 5 dněma. Tak to není možné. Víte, já byla asi před 5 rokem unesena. Na trhu s otroky mě prodali druharému šejka Omara a teď jsem u něj první favoritkou. Vy s ním jezdíte na kole? Tak jedno mám, značka Ukrajina. Ale to je divný, já s váma fakt před 5 dněma mluvil. Opravdu netuším, s kým jste mluvil, ale se mnou to rozhodně nebyl. Tak teda ne, když to říkáte, však já tomu přijdu na klohu. A k Jägerovi se vrátit nechcete? Proč, když mám Omara? Ten je rozhodně bohatší než nějaký hokejista. A teď mě omluvte, musím si koupit nové šaty. Nejlepší by pro vás byly císařovi. To si dejte říct. Opravdu? Máte císařovi šaty? Nemáte? Nevadí. Kolik chcete za tyhle? $100, madam. Zbláznil jste se? Tolik za šaty? Tak to vypadá, že už mi nic neřekne. A to myslím nevadí, Pankráci. Tak já si tady s dovolením vezmu to zrcadlo. Krásný mahagonový zrcadlo. Tak nevezmu. Jo, to rolování je fakt dobrý. Záchody. Tak se tam podíváme. Fuj, to je strašný puch. Fuj, přímo děs. Tak tady teda nebudu. Tak, podíváme se tady na parapet. Okení Římsa. Ká? To je nějaká pěkná fontána. Jdeme tam, to je mešita nějaká? Promluvíme s vyvolávačem. Co to slyším? Vy něco slyšíte? Právě, že neslyším. Já myslel, že vy jste vyvolávač a budete křičet. Vyvolávač jsem, ale už nevyvolávám. Aha, a smím jako vědět proč. To jako byste byl hokejista a nehrál hokej. Vy máte divná přirovnání. Nevyvolávám, protože ztrácím víru. Ale od nás odvrátil svou tvář. No jo, taková nepřízeň zamrzí. A neměl byste to být zrovna vy, kdo ostatní vlastně povzbuzuje?
Měl, to máte pravdu, ale nemohu, prostě nemohu. Podívejte se na mešitu za mnou, svátostánek, symbol naší víry. Američané si z ní udělali cvičný terč, ale nezabránil tomu, aby se aspoň občas netrefili. Tak to je fakt blbý. No, jako v tu dobu, tady tahle hra zrovna není to pravé, ale tak, budeme pokračovat, zkusíme s ním ještě promluvit. Víte, já jsem turista a jsem tady s manželkou. Ona by vás ráda slyšela hulákat, jo? Aby jako měla co vyprávět kamarádkám. Kolik by stálo, abyste aspoň jednou něco zahulákal? Peníze, co znamenají pro pravého muslima. Snad jít někdy by Allah ukázat, že stojí za mnou. To bude blbý. Za váma stojí jenom nějaká babka a ta jako Allah rozhodně nevypadá. Myslel jsem to samozřejmě obrazně. A nemohl byste být trošku konkrétní? Ano, podívejte se na mešitu. Za mnou svatostánek, symbol naší víry, to už tady bylo. A pak se podívejte na kavárna na náměstí. Tu jsem viděl, docela pěkná. Patří největšímu bezvěrci v kraji, možná i v zemi. A viděl jste snad, že by Američané trefili? Allah nad ním drží ochranu ruku, to je jasné. Dobře, ale co mám teda jako udělat? Ví asi nic. Pokud by Američané zničili kavárnu, byl bych ochoten uznat, že Allah nechrání nehodné. Pak bych začal znovu kázat. Dobrá kaž na půlu, vás je radost mít za souseda. Sakra, co s tím, kdyby tady tak byla Bucová, ta by mi jistě poradila. Tak si za ní zajedem, i když to bude teda trvat dlouho, než se to odroluje, ale to teďka je vedlejší. Ještě mi napadlo, než za ní zajedu. Tak bych se mohl podívat, jestli něco není na druhé straně, jasně, že je. To je jaký mok, čolek, nebo co? Promluvíme s chlápkem. Přeji dobrého dne. Dobrý den, jmenuji se Ahmed ibn Raut, jsem velitelem této základny. Co chceš, jaure? Trochu slušnosti, vašnosto. Jsem agent, totiž inspektor OSN a přišel jsem se vám podívat na zoubek. Mně tak rychle. Napřed váš pas, že jste opravdu inspektor OSN. Tady je. Inspektor jste? Ale když ještě potvrzení, které vás opravňuje ke vstupu na základnu. No jistě, tady ho máte. Kontrola se ale má uskutečnit až za 3 dny, takže zatím inšala. A nemohl byste přimouřit laskavě očičko? Můžem sdělit jeden dobrý důvod, proč bych to měl udělat. Zkusíme s ním ještě promluvit. Jsem muslim, teda ještě nejsem, ale chci bejt. Cože? Vy jste říkal, že vám mám říct jeden dobrý důvod. Já bych řekl, že tohle dobrý důvod je, ne? No, zdouře na pravověrného. Tak, i takové věci se dějí. Chvála Allahovi. Jenže, co když mě chcete podvést? To bych si nedovolil. Dokažte to. A jak? No nevím, vaše věc. Něco si vymyslete. Já si vím, on bude chtít tu lampu. Ale teďka musíme odjet na kole. Konečně zpátky. Jezdím jako drak. Jdem promluvit s Mucovou. Čau, Mucová. Nazdar. Tak jak to vypadá? Myslím, že jsme v háji. Představ si, co si ten chlap vymyslel. Jaký chlap? No, ten vyvoláváč. Prej se od něj odvrátil Allah, protože Američani vždycky trefí mešitu a nikdy kavárnu. Proboha, proč kavárnu? No, patří totiž místnímu bezvěrci a vyvolávač mu nemůže přijít na jméno. Já bych řekl, že to můžem zabalit. Dobře, ale co chce po tobě? Teď to říkám celou dobu. Dokud Allah nepotrestá nevěřícího kavárníka, což nejspíš znamená, dokud Američani netrefí jej kavárnu, nebude se mnou bavit. Trefit kavárnu? To by šlo zařídit. Zde Dudy, příjem. Tady Rudý pes, letadlová loď Nimitz.
Toto je tajná frekvence. Identifikujte se. Tady úderná skupina Dudy. Ano, ověřeno. Co pro vás mohu udělat? Scháním kapitána Wilkinsona. Hned vás přebojím. Je ve vzduchu. Tady Kanec, kdo je to? Ale kocourku, do éteru by ses takhle projevovat nemusel. Ale, jsi to ty. Ale jistě. Kocourku, něco bych od tebe potřebovala. Ještě chceš stále vidět svou kočičku? Samozřejmě, že bych tě chtěl vidět. Co teda potřebuješ? Musím to probrat s kolegyní. Hned jak budu vědět podrobnosti, pozvu se. Díky. Končím. Tak, Pankráci, můžem provést nálet. Jediné, co potřebujem, je zaměřit cíl. Aha, a jak to provedem? Koukala jsem, že v kufru toho čípu, co ho naboural, je laserový zaměřovač. Věc, kterou přesně potřebujeme. Je potřeba ho někam umístit a laserový poprsek namířit na určený cíl. Aha, tak to byl ten tajemný přístrojek, co jsem ho našel v kufru. A co když to namířím blbě? Ne, to nesmíš. Až ho namíříš, přijď za mnou a dokonujeme spolu to živou vzkáz. Teda Mucová, ty jsi třída. Ani se tomu Kancovi nedivím. Hele, nech si toho. A mazej namířit ten zaměřovač. Ty jo, já mám takový pocit, že Mucová po Pankrácovi jede. Takže teď musíme trefit Ahmeda. Respektive u Ahmeda. Tady na to byl krásně ten, toto. Ten přístrojek tu máme. Laserový zaměřovač. Umístíme ho. Krucinál, ta fontána tomu vadí. To snad není možný. Tak ho posuň. Takhle tomu sice nevadí fontána, ale zase to míří úplně jinak než má. Jo, a na to je tamto zrcadlo. Jasný. Seberem zrcadlo, to si nikdo stejně nevšimne. Zavěsíme ho. Teď už ten paprsek ukazuje na tu hospodu. Doufám, že to takhle přes to zrcadlo bude fungovat. Jo, já taky. Odjedem na kole za Mucovou. Konečně zpátky. Jezdím jako drak. Tak, zaměřené tak, to je? Cíl je zaměřen. Můžeš volat Kance. Zde Dudy. Zde Dudy. Příjem. Tady Rudý pes, letadlová loď Nimitz. Identifikujte se. Tady úderná skupina Dudy. Potřebuji mluvit s kapitánem Wilkinsonem. Hned vás přebojím. Tady Kanec, kdo je to? To jsem já. Potřebuju, aby si okamžitě provedl nálet na cíl. Zaměřený zaměřovačem B98, sériového čísla BH8995F45V53. Tak moment, co to po mně chceš, to nemůžu udělat. Ale kocourku, chceš přece, abychom se zase viděli? No to bych moc rád. No vidíš, tak schoď náklad, který tě tak tíží. Pak se zase uvidíme a tak. No jo, já to tam teda švihnu, mně je to jedno. Mně je to jedno. Tak, my jsme vytloukli hospodu nebo co? Jako by nestačila ta lanovka v Itálii. To je teda průser. Omyl. Hrdinský čin. Jednalo se o základnu arabských teroristů a ty jsi ji zničil. Bravo, kocourku. Hlavně, že máš radost. Kanec skončí. U mě si skončil už dávno, čuňáku. Pankráci, pokračuj v plnění úkolu. Ta ho setřela, i když to neslyšel. No, tady to teda vypadá. Promluvíme s prodavačem. Co se to tady stalo, pane? Ještě před chvílí tady byla taková pěkná kavárnička. Byla, už není. Ty Američani se snad zbláznili, ještě štěstí, že netrefili můj krám. Když jsme u vašeho krámu, chci se zeptat, co by stála ta lampa, co tu máte na stolku? Ta bohužel není na prodej, pane. Mhm. Dobře, zkusíme odejít. Tady dobře. Tak nic, no. Jo, za vyvolávačem můžeme zajít.
Mně se to tam zase doroluje, to bude věčnost. Tak, promluvím s vyvolávačem. Tak co? Viděl jste tu krásnou explozi? Ano, viděl. Byla to krása. Páčí mu to, než na bohovi. No a co bude s tím kázáním? Jistě, hned začnu. Dobře. Jo, ten se tady modlí k Aláhovi. Otevře mu šuplík. To by mohlo fungovat jako práště na spaní. Funguje to. Mohlo by. Funguje to. Teď už tu lampu potřebovat nebudeš. Za to mě by se mohla hodit. Jo, já to zase hodím tomu vyvolávači, ten mi dá povolení, že jsem pravý muslim. To dám tomu chlapkovi a můžu na inspekci. A tam to ukončíme. Tak se mi zdá, že na té vaší víře přece jenom něco je. Nemohl bych se taky stát muslimem. Tak to byste nemohl. V otázkách víry neznám, bratra, jsem naprosto nekompromisní. A co takhle malej dáreček? Ten by vás snad mohl obměkčit, co říkáte? Malý dáreček nikdy. Přines ty velký dár a možná se dohodneme. A co by to tak jako mělo být? Snažte se a jak jsem říkal, musí to být skutečně něco extra. Něco extra, dobře, tak ta lampa ano. Donesem vám jednu super lampu. Ten pán tvrdil, než jsem si ji od něj koupil, že je ohromně cená. A měl pravdu, je v skutku nádherná. Za to si opravdu zasloužíte odměnu. Zde je osvědčený, že jste pravým věrným muslimem. Tak to je dobrý, dáte někomu lampu a vám dá osvědčení, jaký chcete. Co kdybyste se postaral o tu naši mešitu? Jak postaral? Kdybyste sehnal peníze na její opravu, tak bych si vám pochopitelně revanšoval. A co byste mi jako nabídnul? Buďte blíž, já vám to pošeptám. Jste bez pochyby velmi schopný. Jestli dokážete opravit mešitu, vezmu vás i vaši manželku do Mekky. Skvělý. Já to proberu s manželkou a pak vám přijdu říct. Rychle pryč tohle smrdí. Jo. Stejně jako ty záchody tady. Tak. Teď se to roluje evidentně rychlejš. Což je teda jako příjemnější. Tak, dáme tady osvědčení. Mám tady osvědčení o tom, že jsem pravý muslim. Tak, co tomu říkáte? Pojď na má prsa, bratře. Odpust malou věrnému, že tě celou tu dobu tak urážel. To je v pořádku, už jsem na to dávno zapomněl. Jak jsi velkorysý. Něco ti prozradím, bratře, chceš? Ona to bývala raketová základna ještě před rokem. Pícha našeho arzenálu šípala ho i pomsty. Jenže před rokem tuto obsadili tajní a představ si, co z toho klenotu udělali. To fakt netuším. Odporný zimní stadion. No, to je nevídaný. A co potom ty hromady čpavků? Jak to, že se neskončilo s dodávkama a ještě se zvýšili? Protože ho ti bastardi místo do raket používali na chlazení ledu. A když si vezmeš, jak je tu vetro, to byly tuny a tuny. Mám nápad, jak vyšplouchnem Američany. Já budu tu základnu pořád víst jako raketovou základnu. A oni na ní budou, když tak zbytečně, plejtvat rakety. Geniální. To je prostě geniální. Tak, a teď se půjdu podívat dolů na tu hnusotu. Neboj se, Ibrahime. Já mám taky korex. Zjistím, co tam bylo za rakety a pak ti je sem dodám. Neříkej, úžasné. Allahu děkuji, že jsi mi dovolil se dožít tohoto dne. Tak jo, tak jdem dovnitř. Ledová plocha na raketový základně. Na co jim to proboha může být? A já se s váma tady z pochybného zimního stadionu uprostřed pouště rozloučím. Doufám, že se vám další díl Poldy líbil.
už je asi tak půl hodiny do konce, možná tři čtvrtě, takže díl až dva a budu se na vás těšit zase u dalšího dílu, takže nezapomeňte lajkovat, sdílet, komentovat a odebírat můj kanál. Tak se mějte a ahoj!